Lovro Vrkić, chorvatský šampion všeho možného. Viděli jste, že tam bylo ověnčen pásy VKN a proti němu Emin Sefa. V MMA mal Lovro Vrkić pouze 5 zápasů, 3 vítězství, 2 porážky mezi profesionály, nicméně má tam hodně zápasů mezi amatéry, snad přes 15. Emin Sefa 7-0. Dokázal porazit Roba Pukače na domácí půdě. Je to muž, který hodně sází na údery v postoji. Oba dva borci jsou stejně velcí, 185 cm. Vrkić zkouší jít Sefovi po nohách, aby dostal ten boj na zem. A znovu, tentokrát už se mu to daří. Tentokrát už ten pokus o takový přerušený takedown dotáhnul do konce. No a Sefa tady vycouval úplně z ringu, nakonec se do něj vrací a má tam Vrkić nepříjemně chycené škrcení, ale Sefa se dobře vytáčí směrem k Vrkićovi a z nejhoršího je uvnitř, jak se říká, protože Vrkić na něm klečí. Teď tam znovu to lano hodně překáží. Sefa to využil a otáčí situaci. No, tady se zdá, že by Sefa teoreticky mohl zápas ukončit, ale zatím se tak neděje. Další pokus o takedown, o zachycení nohy. Vrkić tam má single leg, který zachycenou jednu nohu a pokouší se osadit Sefu na zem, což se daří. Zase, že Vrkić moc dobře ví, co dělat na zemi. V postoji to tak slavné není, ale na zemi si tu situaci dokáže připravovat. Zatím je Sefa hodně silný, takže to má Vrkić těžké v úvodu celého zápasu, který opět je vypsán na 2 kola po 5 minutách. V případě remízy 3. kolo. Vrkić dobře obešel nohy Sefy a dostává se na kříž. Ten se ale rychle zvedá a má Vrkiče v zádech. Můžeme čekat, tak ne. Ano, pokus o takedown, který vychází Vrkičovi. Nerozumně si teď Vrkić vzal Sefu na sebe a ten zkouší je ukončit, ale neměl tam žádný tvrdý přesný úder, možná trošku zbytečně teď tam rozjel veslování dřív, než měl Vrkiče zasaženého. No a plný mount a Vrkić
má tak trošku dost. A Sefa zkouší protáhnout Vrkyče při tom škrcení. Ovšem neměl to ideálně chycené a tak tu situaci opouští. Odklepáno posledních pár vteřin, už se asi nic nestane. Přesně tak. Nicméně zdá se, že Vrkyč toho má opravdu tak akorát. Emin Sefa tam měl pár dobrých příležitostí, ale stejně tak Lovro Vrkyč potrápil Emina na zemi. I když tady už to vypadalo pro Sefu velmi dobře, ale možná to chtělo trošičku více klidu. Lovro Vrkyč vlastně nechtěl téměř nastoupit do druhého kola, on přijel bez trenéra. Takže chlapci z pražského primátu je přesvědčili, aby to nevzdával, aby šel do druhého kola. Což tedy nakonec také, vidíme, se stalo. Dobrý zvedák. Pokus o Superman Punch, ale Vrkyč to viděl a vzal si Sefu na zem dalším úspěšným takedownem, asi třetím nebo čtvrtým v tomto zápasu. Tohle samozřejmě Emi nedotáhne, takovouto gilotínu přes ruku chycenou. No a pozor, Vrkyč zkouší páku na nohu a nemá ji vůbec špatně chycenou. Jde tam páku na koleno. O, zdá se, že Sefa s tím má velký problém a odklepává. Tak, Lovro Vrkyč je prvním mužem, který poráží Emina Sefu, který musel po té dobře nasazené páce na koleno, kterou Vrkyč evidentně má asi najetou. Podívejte, jak si relativně propagačními údery pro tu páku šel a jakmile viděl, že je scéna připravená, tak v podstatě řekněme takový armbar na nohu. Skvěle provedl a Sefa už s tím nedokázal nic udělat. Takže Nýbar a Lovro Vrkyč je prvním mužem, který už měl sice své síly úplně na pokraji, ale poráží Emina Sefu a to je pro dnešek z East Pro Fight také vše.